Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo, teda neříkal jsem mu, že jsem spal u Sáry, ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože? V mojí čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned. Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskové přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějaký zastranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Jo, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínské čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, pusťte se do něj. Spolehněte se, pane.